Takže nazdar lidi, já vás vítám u takového oznámení, kde bych chtěl poděkovat všem členům a všem donátorům tohoto kanálu. Neskutečně si vážím vaší podpory a samozřejmě za tuhle podporu získáte i nějaký bonusy, který se dozvíte samozřejmě jak na YouTube, tak vždycky na Discordu dostanete svoji roli, buď jako donátor, což samozřejmě znamená to, že pošlete jednou příspěvek za čas, a nebo jako stálý podporovatel, což jsou členové toho kanálu. A ty, co mě běžně podporují při každém live streamu a tak dále. Takže tak, děkuju vám neskutečně moc, vážím si vaší podpory. Ona co tam je? On teďka je s náma v té kastumce. Jo. Já se za něj zaručím, když tak. Jsem zvědav. Ahoj. Ona je, vole, jestli budeš prostý, tak tě kiknem. Nebo. Když to asi tady nemůžou? Jo, jestli pěkno dítě. Ona nemůžou. Aj. Si použij hořicí. Jako vůbec, jo. Ne. Přiznám se, že jsem přibyl už, jak jsem se připojil, tak mi mala... Tak jsem nerozumím to chtěl poslovit. Cože? Vůbec otevřel z té skřínky! Jo, oni jsou chytrý, no. To je sračka, WTF? Co byl ve skřínce a mě prostě otevřel hned? Kill killer, víš? Balancovaný hodně. No ne, no. To zase hraješ ty. Mě ponerfoštej skříňou. Co zase hraje? Najdám. Ty jsi taky curvík, Šimone? Já Šimone curvík, já tam opravdu. To bylo skvělý, teda já se schovám do skříňky a u mě vytáhne ven, vole. Šimonku. No jo. No. On zase hraje nějaký hovno. On umí vyletět nahoru, ale já jsem ho dal špatně. Jsi tady špatný. Špatně, teď mě doslova vytáhl ze skříňky, ty vole. Teďka jsem ho dal špatně. Proti Fire Stick. Já jsem to dal zase špatně, jo. Proč ten perk nefunguje, co to je? Ty vole, to čo dát, jo. Teďka se nefunguje tlačit. Čemu nespektej tíž aspoň? Tam dál, tyhle. Stream. A to jsem nevěděl, že oni můžou vydávat normálně z toho, ty vole. No. Oni umí všechno, oni umí proletět paletama a takový. Toto. To je OP. To hraje za postavu. No jak si Knighta. Stýč se. Tak si, když ti doslova děláš proti těm 40, tak nedáš ani hit. Bože. No jo. No ne. Tady je totem ve skřínce, BTF. No moc ti to nejde, Tomáš. Něco novýho, nebo? Vůbec to není zabugovaný. Tomáši, hraj. Bruno mě healuje, nice, děkuji, pane Bruno. Nebaj zač. On mluví? No samozřejmě. Pojď, natrhneme mu koule. No, air stick, pojď. To je hrozně pomalej ten kart, no. Chybí mi tady Šimon. Ten byl vždycky dobrý. Okay, Šimone, chybí nám tady tvůj skill. Yes. Co stane teda? Už tady někdo běží, ty vole. Už ne! No, tak si mě třeba chyt. Tak milé, rád si tě hitnu. No, a teď mě ještě chase si. A já si dobrý, tak no. Hlavně opatrně, žádný zbrklý pohyby. Mhm. Že to bude fungovat? Jo. Agresor, po tobě skočím, když budeš pomalu. Zatím si dělal jenom jednoho na háku, Šibo. Já vím. To víš, no. Jsi šibo. Krev bolí. To je, tady. Ale jako, úplně asi ne, hestra, asi úplně ne. Ty vole, já to mám tak tmavý, že vidím úplný hovno, vole. Ne, já to mám zesvětlený, no, trošku, ne? Jako je Shadow Ball. Simone, tady ne, asi. To můžeme jenom na Dominika. Tady jsou stanovená pravidla. Let's go, man. To je mu pice, nice. Co to je? Zav ho, zav ho. Nepomůže.
A já mám ještě addony, že díl chaseuje totiž. Proto mám ty žlutý addony. To je sračka. Já jsem to podělal, teď jsem tě mohl chytnout. Ne, nic takovýho, jdi někam. Já jsem to podělal úplně. Trošku. Radí. Tak jsem. Aha, u mě vidí. Mám jenom tři, to je easy. Tak viděl jsi mě nebo ne? Tíhne asi, co? A? Co jsem? Ne! Chci jezdit masterminda. Najednou. Já. Tamo. Ne, nevíš, tak odpíle. Bruno? No. Možná, no, ještě dobrý, on je slepej. Aha, co nečekáš se. A, Jolt, Lanhera. Ano. Jak jinak, na Knighta. To opravte. Všechno si to opravte. Jo, aha. No tak jo, to jo, potom že jo. To chápu. No where to hide, sorry. Ty vole. A dobře, ok. To bys měl čekat, když... Jako vážně, tam je Buglay, ten guard, WTF. Správně. Če Buglay? Máš špatný gardy, debil. Máš špatný, jakoby, jako špatný, to je jako... Ničemu, ty vole, slušně řečeno. Nej, myslí nový, ty, odsázku. No, bylo by to, no. Když už tam ten špekon běhá. Kdo vysel, Firesty? Oh, let's go. Nevím, kdo vysel, z nich si už ho nemůžu, no. Chtěl byste tak dobrý. Podělám zase, jako obvykle. Oh. Tak náno. Oh. Taková pěkná Aziatka mě tady se dotýká, tyjo. Jsem já, kámo. Krásná Aziatka. Neboj, už to bude. Pojď, vyleč mě. Neboj, dej mi ten kebab. Děkuji. Tam je běhá, čum na něj, čum, koukej. Ne, já radši jdu co od něj nejdál, jako. Fersi si dostává, ty ve chudák. No tak ono, když tě honí dva killeři, tak to úplně sranda není, no. Je to sranda. Jo? Tak chceš pojď za myslíš takový twins, jo, třeba? No, to je sranda právě. Hej, vidíš mě tady nahoře, pojď jenom nahoru. Ok. On tě najde nahoře, víš? Já jsem ti říkal, že umí lítat. Jsi mi nevěřil. Bruno. Ale hovno umí. Hovno umí? No neumí lítat. Jo! Ne, neumí. Pustej. Ten se ani nezvedne. Jako fakt? Ne. Kopcaj, kopat. Se nám tady to opravuje, vi? Tak ten. Tam opravuje. A, nedaří se. No, ty jo. Jako moc jsem toho neudělal, no. Já taky ne, já to jsem killer. Ty jsi neudělal nic. Kamorální podpora. Aby jo, ale. Ten si nezaslouží podporu, ten je lucky v Ultimate Chicken Horse. Že jo, Šimone? To si dobré. Okej. Okay. To bylo skvělé. No, pojď. No nebylo to close, jsem tě viděl. No jako Agar už taky brzo. Ne? Viděl? Ty jsi šel do svoha pryč? Šmane, pojď. No, to je tady někdo za kamenem. Čo, já jsem tu. Jo, to je Bruno. Ne, ale ty nejsi šve. Jsi slepý? Trošku. Jsi na něho pozoroval asi... Tam běhá ta tlustá mrcha. Jsem házel Knighta. To mě nezajímá. Ale ty, Mati, vidíš to? Já se spektrum, já vidím z jeho pohledu. Z jeho jo, to vidíš. Jo. Okay. Tak já jsem viděl, on se na něho pozoroval, šel jdi pryč. Který máš konkurenta, Šimone. Už jsem nehitnul rovnou, já jsem úplně hloupej, jsem mohl mít filmu. Chtěl, nebo nebyl hitná. O, dobré. Bruno jde bomby. Či to všem odchodí, je. Dobře. Je to Ebouchan, to je krásný. Well played. To byl... Co děláte, oba dva, vole? Hecré.
No ty vole, jste to barva posrali a pak zdrhnete ještě. Pozbyl to je dvakrát. To je dobře. Hrozný jste byl. Správně. Počkej, to oni jsou dva killeři? Ne. Deset. Čo? Ty. Jak by mohli být dva killeři? Ok. Nevím, no. To předá nějakého druhého, který po mě šel, tak já nevím. Jako jsou dva killeři, no, to je pravda. Jakoby, je to, ono to tak vypadá, ale není. Tě, já můžu házet jakoby klona takovýho. Chase a hituje. Vlastně jako ne, jo. Sedu na to, Matěj. On tě může hitnout a já tě můžu taky hitnout, takže. Když to načasuješ, proto jsem pro tebe předtím nehitoval, když to načasuješ, tak můžeš dát dva hity na jedno. A já jsem to udělal blbě předtím. Tady nic. Tady taky nic. Já jsem si nezal ten perk na věšení, já jsem blbej. No tak, dobrý. Než. Já vím, no. Tak blízko, je čo měl. Nevím, co bude. No tak, dobrý. Tak si třeba, kámo, jdeš někam tímhle killerem, fakt. Půl, on si na mě tady počká dole. Takže krát. To víš, jo. Chtěl vám to riskovat? Já dobrý, oni už ho vzali. No, nezabrali, oni zabrali. Aha, jak to? A tým teda, takhle odkopnout. To jo, no. Tak. Ten tady získával čas. A vy tam děláte co vy tři, vy ho neopravujete. Tak trošku taktiky, šibo. Ne, taktiky, já si říkal právě, co děláte v tom sklepě, jak si tam... Ne. Sklepa půjdete brzo. Chce si nazít Iron Grab, bubu, a bude. Bude to vymarovat. To jsou vám slova, to nejsou činy. No, zatím. A co ty tam nahoře furt děláš? Kdo je nahoře? Na vás vlítnou? Jo, pojď. Tam nám někdo opravuje. Jaký hacker. Tím špekem. Jaký pán lesa, nebo jakže se to jmenuje. Pán lesa, ty vole. Kuch lesa. Co jsem Ed, ty vole? Ale jako by mě přijde, že naháním vzduch. No tak jako naháníš, no. Hloupek. Ne, nesměj se, ticho. Matěj, klipni to. Ticho, Matěj, klipni to. Ne, dobrý, už je tam kdo z klipu, jako ne. Klipni to, Matěj, ty vole. Stačilo, dobrý, stačilo. No prdele, kámo, to jsem ještě no, vlastně viděl. To, a úplně přesně tohle se stalo Šimovi, vole, minule, když nás za to oni, vole. Ne, vůbec. Já ne, jsem tady nikdy nebyl, já jsem tady poprvé teďka. A to oni jsou strašně OP, ty tví gardi, vole. To se nedá opravovat vůbec. Seriózně. Tak já házím na sklad, tak aby se nedalo opravovat. Nadhera. Já mám ještě IP a don druhý, že si je můžu házet na velkou vzdálenost, aby se nemohlo opravovat právě. Chce, tu co no. Unhooklu sám, jo, okej. Okay. On má Deliverance, nemá? Má. Nemá. No jo, má, protože má ten, má, dal mu to tam, že se nesmí healovat. Tam moc ti to nepomohlo, a jo, moc mi. Prosím, já, že? Počí, Irvin, go again. Mám ti čistit jenom mě. Co? Jakoby se okamžně to... Jestli tě baví, co plňuje tím, že to hej, Mati, já si to zasloužím normálně. Já tě slyším tady. Já to jsem bejtil, ale... Dobrý, nevadí. To je nějakej nasrovej kostlivec. Jak jsme se zbavili toho Bruna, tak už to jede víc, jo. Ja, Bruno, ten měl bomby, no, tyhle. Tak jo, ten mě tam otravoval. Škoda, že umřel. Tak já škoda. Aha, já jsem toho garda hodil pěkně na nic. Kámo, co to je prostě? Mě to úplně vadí. Kdo to tady běží? A ty generátory jsou strašně blbě u sebe, ty vole. Oh no, já vždycky, když už jako jsou tři, tak já chodím jenom mezi těma, to jsou u sebe, abych potom měl ten jeden, na ten poslední tři, že u sebe. Jezero? Pojď ti, Irvi. Pojď ti, Irvi, go again. Kámo, to už jsem dělal si poštěl. Ticho. Už úplně strašně slepej. Ale počkej, ty musíš mít perk proti Nowhere to Hide, nebo já nevím. Já mám, že když kopnu do genu, tak vidím všechny přes zdi, tak to nechápu.
Možná jsi slepej taky, že? Jsem, ale stejně. Že jsi s tou všimnej, kámo, to jsi všimnej. To už je všechno, blbej, slepej. Jsi s tou všimnou, vole. Jo, ale ty jsi byl ještě červený v tom keři. Já jsem si tě prostě nevšiml, já jsem úplně vatnej. Já tě vidím červeně v tom keři, já stejně. To je demence, jo. Já tě ho nechám, ať tě zabije. Ať mě zabije? Já jsem tady hlídat geny. No. Nic takovýho. Ty vole, jak za mnou běží, ne? Už je to končí. Já mám Adera. Musím tady zničit, že tohle okno je OP. Tak jenom. Zdravil jsem mu, dobrý. Nice. Je to na zemi. Už vím, co naši mu funguje, aspoň, vole. Slepota. Bomba. Slepota. Já jsem slepej. To je lahoda tohle. Ty geny jsou fakt blbě u sebe, hoši. Příjemné, pokud. On může chodit jenom dokola, prostě instantně. Já právě dělám a já hlídám jeden Argard 2, že jo? A když někdo je blízko, tak ho pěkně upozorní. Jako my tady takhle můžeme hrát do zítra, že? To na čo? Něco chci vyzkoušet, to mě nevadí. A ty prohraješ, protože nás nezabiješ, debil. Ne, nefunguje to, škoda. Někde jinde je, ale... Já mám, že ty vůbec nehraješ, tě. Já to vidím, jak tady čekáte, než odejdu. Jaha. Ale hoši, babe, všichni se schováme, Shiba nás nenajde, vole. Jde jen do skřínky nějaký, babe. Shiba. Oni už ti zničili tu jednu věc, čo tam máš. Jo! Že mi zničili? Či ti zničili tu věc, čo tam máš. Ne, oni jsou úplně blbý, oni kolem toho chodí zpátky. Já vím. 10 minut. Já vím, no. Když já hledám hecera v trávě prostě. Te, hledat hecera v trávě je nová definice pro hledat. Jehlu se na. Okej, okay, dobře. Jo, hecera. Snaha byla teda. Já ti ho sem dovedu, zase. Můžu? No, budeš hodnej. Já ti pomůžu, počkej. Tak to je za půl. Cože? Já jsem mačkal mezerník už, vole. Tak mi to dělá. Tak a ty jsi nemocnej člověk. A vám to je oprava, to čtyř. Díky mě, viď, Matěj. Kde vzdycháte, já vás... No jasně, vem nejdřív mě. Já jsem ho nemohl najít, co on má určitě něco, že nevzdychám. Jo, nemůžeš... Že nevzdychám, prej, Matěj. Kdo přestává bavit s tebou? Matě, já nevzdychám. Jak si to znal ze ščej? Jo, no. Dobrá hra. Škoda, že funguje Sprint Boost, tak to Matěj. Sprint Boost, že by si slyšel Sprint Boost. Teďka na campingu klidně Fire Stick, jestli mě slyšíš, ať to ať ho sundej klidně. Já hledám hecera teďka. Kdo hledá to lajde? Hele, chtěl si trám na tou tu, vole, na půl, tak hledem. Tam na to udělal, já jsem se tak přistřihnul, jak upravoval. Ale tohle to není, ano, tak já vás to nejdu. Já jsem říkal, že mě někdy sundal, když ho někdy sundal, tak by byl směr rychlost. Jsem ptali hecera, nebo jsem tam půl, kde nám nenajdu. Ten klip? Někoho mě najdu. Děkuju, Bruno, děkuju. Já to vidím, to čo je. To nebo sny. Přistáváš mě legrace. Čo by ty tak slapíme? Jo, úplně, ale úplně se. Já už bych neměl nové tvár, kámo. Kde bydlíš? V Bratislavě. Nebo někde tam. Košice. Tak jsme tu vyhýlovaný a můžeme na to. Já znám to lepší město, že? Bratislava. Vzdělanej ten. Jasný, Matěj, já jsem lepší prvek, tady jak tam kák ten spotel, vole. Skovej se v trávě, vidíš. A čekám si tady. Šipo, jak dlouho to bude bavit, ta sláhaně, teda potřeba. Mě to baví, jako bez sláhaně, teďka mě to baví. Daj Alde 4, a skončí to. Můžu dát skoň, ale mě to baví, ty víš. A nice, jedno mám. Pojď dostat, hit. No, slas. Už potom jo, ty máš ještě tenhle perk, tak chci mám to. Ty jsi močál, kámo. Močál. Ještě stačí čarodejnice u 12 jejich pstů a nechtů, ty hnu se blbe. To jsou dobrý nadávky, já jsem se chtěl učit, ty vole. To jsem slyším, že? To jsem slyším, kámo, to jsou takový ty nadávky, který mají. Tak pojď zase, ti jsi to užil proti najte. Vysers. A to už se s tím, ale tak to ještě horší, tak já ty víš. No kam. To by bylo. Dobré. Ty pár nemusíš, ne? Já pádím, jdu se mi smějí, kámo. Píšu TS, nevím to. Máš si květe drosko teď. A proč tady nějaká... A jak to je, to pak žádám brzy, tady neděle. No já vím, ale já pádím drosko nebudu. No tak se tady učit 11 hodin. Protože jsi mi teď nechtěl hodit. Musíte se zrovna ti. Bez mozek jsem prostě. No nic, tak já jdu, tak čus. Čau. Jsi posrát, že se tady učit bylo ty tarde. Vyslal jsem ten. Dobro. A kde jste ten uchu? Okay. A. Vy ne, už ne, fakt prostě. Lidi si fajn styka, vole. A jde kukali. A kurva. A taky si mám to klikot, to jo, aha, popíš takhle rychle ten cápek, kde. Jo, no. Jak jsem dead. Snaha byla. Snaha byla. Já si to bude na hešek, že to bude zapadný, to bude se nechám zabiju. Ne,
Ne, našli stále ten... Ne, vločíš mi. Ne, hej, ale to je celou hru, běžel to okolo toho celý čas. Je to takový zvlášť. Jde po mě, jo? Že? Dostaň troubit! What? Kámo, já vždycky zmáčku to tlačítko. Dostaň tě tu penhubu. Dej se, sebe, Matěj. Nejsi. Já počkám, já umřu, Matěj. Já Ferris tak ještě tak. To je dobře, jedno, čeká na hedge, jo. Čeká na hedge, to je správně. On tě vlastně jakoby, on tě obětoval na hedge. No mě to nevadí, ať to uděláš, to vyhne. No to je zde. Jo, správně. Ten Darkness Devil, podívám se do skříně. Víš, že by šipa nezabije, aspoň že by zabije to vykrvácení, takže paráda. Tak jo. Když já jsem ho zabijet, vlastně já jsem blbý, tak jsem mu dát kill, tak vykrvácení kill mám. Půjďatka. Ten čímaj prostě úplně nejlepší, kámo. Jakože já mám Blailer, jo, potom, ale ty bys měl mít to moje popelníky, ty vole. No tak řekni mi, kde je Firestick, bo. Řekl. Myslím, že ty přistoupí v toku. To, Firestick to je dobře náhodou. Já teďka nevím, jak o čem se bavíte úplně, ale... Nej, Firestick je legenda, bo. Ten tři hedžrát nechci, teďka ten jsem nezeslil, že ho neapeloval. Ostatní, jo. A dobrý, tak jo, tak teď už mám přehoviště, tak fajn. Jako to se vás šipovo chci zabít, ale... A já se tě nechci zabít, já nechci tě dorazit, a čekám, že se spomne hedž a čekám, jak se vypnu Firesticka pro tebe. Chápeš? Když tě zabiju, tak budeš mít hedž. Vím, kde jsi byl, ty jsi byl v tý palatě, jak jsem tam vstákl. Ono mi to dalo objevy, že jsem tě viděl, ty jsi blikal se tě, když tě zabil. Vím, kde jsi. Nebo kde jsi ležel. OK, good to know. To je sakra. Co to bylo? Viděl jsi to těž? No, já to viděl, to fakt. Tam byl nějaký oranžový text. No, what you want? Už ztrácíš tě jak do počítače. To fakt, ale co to bylo, ty vole? No, jsi viděl. To nejde vyhrát, kámo, teď už. Nejde, ale já bych vás chtěl zabít, abys tam schovávat jak menší krysáci. Správně. Zase to tam... To je pravda, Matěj, vole. Nebojte, já vás nezabiju. Podívej, tady mám kasu. Půjdeš to do nechom, nebojte. To je pravda, no, můžeme hrát vlastně na jeho nervy, ty vole. On to pač zdá sám vlastně. Počkej, já si dopustím do toho konsol. A počkej, stream, no jo. No jo. No jo. Ne, nikdy jsem nezabil. Nikdy, mi nenapadlo. Mě nenapadlo. Prostě na to vstupit, mě zabil. Zabil mě to nikdy nenapadlo. A to si myslíš, že tam jistě ho to nevidí. Zatím šel, protože Matěj. Já to bych obdělal to jisté. Ale já jsem víc dangerous, Matěj, chápeš? No, ale nevidím, co se spektejt. Matěj. To bude spíš hrát na schovávanou, ty vole. Matěj, půjde se schovat sem. No, to musíš jít do prý kontenu, vidět. To je pravda. Tu stojí, ale takhle teď. Ano, ty stojíš to skvět. Pěkná byla? Ty pokud to vyšel. Já se předtím, že budu teda spočkat. Jak bys fajstný kvůle hodil? On už chodí, už dochodí, už chodí. Matěj, tady, Matěj, tady. To je město, to je ono. To je to místo, kámo. Tady Šibovi dojdou nervy za chvilku. Nebo ale stavnu a on se podíval na stream. Tak to se vezmeš. A on to říkou. Tady to jednou, tak to dá spustit. Ale bude fakt to dojít? Ok, Matěj, žive. On to nebude nebude na tom streamaní. No počkej, já můžu koukat takhle do země vlastně, Matěj. To bude písem. Jo, to je pravda. Já to zaslal na blu. Já potřebuji, jak se ti lidi radí na něj. Musíme s Firesticky vyhrát Šibovi na nervy, kámo, to zná sám, vole. Firestick už chodí? Já jsem tady blidně stečko oši. A, do prdela, jak to vole, když to začal chodit, co dělá? Jo, vás začal bylovat krkavec, no jo, to je nepříjemné. Ale proč, když jsem chodil, já jsem ani nebyl najednou to? Je, že vždycky, když stojíš moc dlouho, tak tě instantně přibude. Moc dlouho, tak taky. Musíš chodit. A když chodím celou dobu doslova. Jenom pár, teď jsem tady byl minutu na jednou místě, jenom. Musíš shiftovat, jakoby, už jdeš taky dvě zmizí. Čekaj, teraz se stajte všech. Bylo pro mě to hodně, ale... Jsi vyhnal. Vyhnal jsem ho zbrdlou, vole. Jsi exekutor. Exekutor. To fakt jde, ale debil na mě. Ach jo. Tak hloupě. Počkej tady. Ahoj, to je dojdom. Zostaň. Když mu dá takhle přišel, tak okej. To je na boka, pojď. Nevím, nevím. Mě nejprve stejně, co robíš. Nechápe. A tam začne kvůli ženpita. Možná bys skončit, aj keď to... Já jsem šel, ne? Kamu, jaká byla nejdelší hra, vole, v Dead by Daylight, co by to mě zajímalo. Já bych si měl bubu. No, no. To bych chtěl hrát. Ne, jako, no já bych chtěl, ale taky jsem chtěl, tak já mám času dost. Já taky. Kdyby mě vzal ty kradou. Já dávám, ale. Kurva. Ale pořádně. Já mám. Já dávám pořádně, Matěj. Pořádně. Ale když bude nejstraně. Já mi ukážu čestku tuhle takovou krásnou v tímhle lutu. Ne, nezraním tě, takže bych se měl za kopce, ale. Matěj. To neručím, že to jako. Ty král. Ne, no. Ne, to bych chtěl nikdy. Kam ten mešek spíš jako na okrasu, tak konečně. No, tak počkej, jsi. Tady potřebuji na Matějovky chotáně, budu tady házet. Co je? A to bylo. No, jdeme. Jo.
teda. Arvila, to se bude dobědat. Co? Tam se napadlou, je? To je šancu, když myslím. Pojď. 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 Taky slepej, vole, to má po masterovi. Oh, kámo, to nebude nejdelší na Bitmany Light, doslova, vole. Jako mohli byste to už ukončit. Kdy jsi životy. Musím se k já nevím, já nevím. Já vím, no jo. Co víš? No jo. Nevíš nic o slovo. Nech ztrácej čas. Já ti už nazvím, že ztrácej čas s tím, tyjo. Vati, ty se to nechal, ty vole. No on stále pokračuje, to jedno. Ale rozhodně, že pozdravíte, jsem to jel. Ahoj, SN, zdravím, chlapáku, vítej náš týmu, ahoj. To jsem si chtěl, že můžu prohlédat, ty dostry. Taky jsem na něho pozdrav. Já jsem si chtěl, ale nechci. Já jsem ten, já nevím, kde bych měl. Jo, když jak budu to ty týdne, kde bych měl. Můžeš se snažit do firsty. Řekni mi, kde je ten firstick. On je... Nezabýval, já nemůžu ho práskat, já jsem práskač. Najdi si ho. Práskaný práskač. Jsem chce vědět, kdo to ty. To ten, on má to ten, Matěj. Nemá. Matěj, on má to ten. Tam vás přes čipy. Dělá ten firstick, to se má dělá furt to samý kámo, já ho vidím, vole. Krásně, ale já. Já fakt si chcem posledně to vysoplejt, jo. Firstick, čupáku. Ano. Počkej, počkej, pozor, on to je jako šie. Jo, už končil. Už na ní to firestick konečně, ty vole. Ano, tak ano. Jako, já ti řekl takhle, furt se schovává před tebou, já se nechcem dívat. iPhone na tom jsem jist. Firesticku, kaj si myslíš? Protože mám zprávu. Teď to prostě na to nádloží, dobře volně. Nebo to bude trvat ještě mnou. Mám tady sněm rytízu, my tady dopostaráme. Proč to bych ukovíš? Kam tady? Říct se vydat. Firestick, kde je na V1 se šibou? Tam je jedna V1 chase. Já vidím šibu, ty vole. No jasně, no jasně, mně to je jasný. No jasně. Jak to mě víš, vole? Já jsem viděl, jak jsi vzniký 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 Jste zahrnul, ale tohle. Co to je gen, to jedno. Jo, no, to je pravda. Jsi ho opravdu, vole. Ne, to nevíduj, ty guj. Já to, ty budu nosit jako paduže. Víc takový, vole. Já ještě delší, než musím se zůbit na jí, vole. Má pravdu. Chce ty guj, no, takhle se ve. Chtěl můžeš hodněkrát. Pravdě. Já takhle chodě firestick, kdo si firestick nemudá. To samozřejmě to bude ten krása. Já jsem doslova mezi ty posy žádat mu tolik kolik se jáčka. Jako bych nevěděl na pointu, no. Dobro. Prostě mi se tím chcem třikrát zůjít projít, no. Chcem zkusit, tu Eriku 3-4krát teďka. Vidíš to tam obát. No, bez pravděl, abych to hrát ještě 40. Zapresím, že tím to posítě. Co robíš, prostě? Já se snažím, kámo, ale prostě, vole, firestick je moc dobrý, no. 40 minut. Je to vrlo. Firestick, no, jistě, ale bych hledal, jo, to nevěl jsem. Přijmě ten firestick, jestli mě tak to napište, že čekám. Střed mapy. Já s tím. Co stojí, jo? To bylo by schodit. Nebude. Čekuji se na ta Erika, protože tak si zjistila v 3 minutí druhý.
Co? To f***? F- mě odchytil, vole. Já ho neudával, jako já nejsem udával, vole. Počkej, vole, počkej, že to bude. Což kočka, nejhaš potom sám a zabiju. Já bych to skončil, ale Firestick prostě, Firestick má radši svůj život, než svůj život ze svého. Někdy Firestick opravil, tak to zřímal to nikdy, jak snad vypadá. Ale chápu, vole. Co je tak těžké na tom udělat na ten hák, mysraný? Dám ho, no. Tak si přečte nevečem, nevím, že mu to uteče, uteče hetera nevidí. Tak jsi úplně čurák. Tak a pojď sem. Tam dík. Třeba by mají prostý blum, podle mě. Přesně. Já jsem tu. Já jako krátce v pohodě. To je kámo, ty vole. Kamu, kamu, kamu. Nebaví, ale on se nedá prostě. Kdo se? Pověděl jsem na ten hák. Tak jo, tak jsem se to už. Zdechnu. Zábyl na tím, ale. Zábyl. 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 Je už asi 14. zabít Hezera. Pověř si na Hezera. Tak si nebo nikdo. Hezer, chceš někoho to ten? Já to už nevím, kámo, která během z týhle týry, vole. Dopredu, doprava trošku, tak ano, rovno, rovno. Tak tohle. Tak ano, rovno, běž, běž, půjde. Tam prostě nejsou jít, kvalo. Proč za to už? Hezer, klidně uprost třeba, když si můžeš afkovat, nemusíš nic dělat. To je pravda, bych mohl stát afkovat, zatím můžu vole. On ti to slova nezabije i tak. Tak je to skákací hodina saule. To je to dole. Hezer, klidně si dělat TDS, kvalo, stejně tě nezabije. To není vole. Ale čekaj, klidně tam nezabije, nebudu zabije, to bude znamená na zprostí. Kam? Když ho udáš, osobní zpráv, tak to neřekl, že jste byl tam. Tam prstana. Matěj, Discord mi nabíš dvě firsticky, já to neřekl, že jste byl tam. Matěj, Matěj, prosím, šel jsem. Matěj, já vím, že tam je Matěj. Osud, ty to je v týchu, Matěj. Matěj, zkoušej se napsat někde. Matěj, prosím, prosím. Já nemůžu, kámo, ty vole, vstýli. On si chodí skrytý, Eric, ten Tak už skončil? Tak můžu konec? Není. Ale já se musím teď mít kreje, jestli chceš. Kudy? Kudy, Ezra? Okay. Firestick je někde v druhém patře. Kde patře? Nebo vidím to tak, na stream. No, tak to si vám slepím. Kde? Jo, někde ve skříně, tam schovaný. Tak kde? Teď se někde umí, nebo na streamu, tak bude víc. A tam je díl, takže... Počítej s tím, že to říkám, tak 5 vteřin do záru, no ne, takže se zase... On se plazí, pryč, nikam. Ty fakt nechci štěstí, prosím. Je na 40, 2, 8, 1, 1, minus 8, 1, 7, 9, 6, 1, 9. No takže x, 44, y, 12, to tak, 1, 3, 4, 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 Tak, 20 hodin, 20 hodin, to je rekordy, což bude dlouho mluvit, tak kde to je? Co podniký mečem, já nevím, co je. Ano, tak. To slabý prosvědče už. Když seš. Šibu, já ti nerob to už, to je auto do vytvěl. Kde je Firestick, já se nemám, prostě já tady budu někde hodin. Je někde v baráku, prohlede v barák. A já to vidět, kde? On není tam, tam není barák, který vás pěne stream dostanu. Kome ty fakt už řekně. Do prdele, jo, zase na ní kárdi. Skill? Ne skill, nebo skill. Hodně skill. Já si mám zabrat metvolu. Ty vole, kam je rychlej. Dobře, pojď vykrvácej, vykrvácej! Ty ve vlku na městě, kdy jsi ještě nebol, podívá se sebe. Jsem to ve skvěte. Ne, jsi ještě nebol, tak jsi ještě nebol. Tak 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 jsi Ale osadil jsem po Firesticku. A Firesticka nepřijde, má dva životy, já jsem má jeden. Jsi ta kota? Jo, konečně. Přilončan, čiču? Mám ty zničilec. Já bych ti byl kát zle, ale... Ale on furt jde na tom městě, lidi postane plus. Tak já chci těch nejdu, až se trhnu. Tak bych nechal tež napravovat. Nedle, hecera, já jsem ho viděl. Jak jsi Firesticka, tak bych viděl. Tak Firestick přijde dobrovolně nebo neodjedu. Já tady budu chodit takhle dlouho. A ta Erika už je pos, měl bych to vytáčit. Nemá to třeba tuku, ty vole. Počkej, co si dopustí. Počkej, já musím tě předtýkat si napravovat. Chce zasloužit, než 40 minut se schovávat, tak bych. Tak to si pustíme. No jo, Interstellar 1. No, člověk rázový, jde to hodinová verze. No jo, bez tam hlas. Chceš na to mít hodinovou verzi? Jdu na 10 hodinovou. Jdu hodinovou verzi, ti to tam rád 20krát pustím. To vím, ale já prostě nevím, já říkám, to je Firesticka, já to nevdám. Pane, to bych to schovalej, v hodě. Tak si čo, zapíká vo volu, nebo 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 nebo
To tam. To tam. Jo, vidím vás, jo! Tak jo, kušek, já se zavíkuju, musím se prvnit hrát to. Pohon se rekreslení, bohu. Víš ten nejzlepé, si myslíš, že to můžeš opravit teďka, že to můžeš opravit, že já můžu, normálně killer nemůže kopat ruken, když ho opravit sluví. Já bych ti nechtěl zabíjet, ale ten nejde funguje tak, že může ten generátor damageovat, i když ho někdo opravuje a ukrém to 10% vždycky. Ten jeho kart. Nezru, tady ti píšu, že kouká hrasový pínavý hlaťový. Fakt? Jo. Jo, kámo, hodně ležit, tak věřím, vole. Ale to hlavně. Tak hlubě nejsem fastiku, a ještě než ty fastiku pod celému. Fajstiku, ale fajstiku, ale fajstiku, ale fajstiku, ale fajstiku, ale Lev, že já jdu na to, jakože na to, na vlastně většinu sledí, hodně, většinou vlastně to chodilo. Jak jsem řekl, já jsem řekl. Správně, sorry. Správně, to se dělá, takhle, proč to, já taky jdem z double. Zabrý, když ti ukážu, to ničí, co? Matěj, kolik to bude ještě dávat, týr? Jsem schopný vyhožit, vydržet ještě tak hodinu, dvě. Jo, takhle, já to zabrý. Ale fakt, mi dáte počasí hodinu, protože tam půjde, protože to je ne. Není to, že jsou takový blázni jako my. Ale mám si přesat palet. Vykrát se mi. Když bych měl chytit, abych chytil hitlu, aby se měl chytit, že jsem krvacím nasem. Když se chytil na nákup, jinak nebude. Háček, chtěl já si nevzám prostě. Je to věc, že odstavíš hru s nákupu, že to je to pravda, nebo? Já nevím, kde já hodinu vidím. On to odmíruje hrozně moc, na výhoda. Takže si to opravuješ, můžu to hledat půl. Vidíš? Vidím. Jak se jmenuje takový ten bůh, co tlačil ten kámen nahoru? Ty jsi chová práce, ne, jak se jmenovala? Chová ta práce je úplně k ničemu, tak ty dáš ty teďka. Jak se jmenuje taková ta práce, jak ta bába počí nahoru? Ne. Firestiku, zadí se ještě na záchod, ty vole. Ano, Firestiku, kde byli Firestiku, to je rychlejší. To pak mě odpudělá to samý, že jo? Já jdu vykvácej, neboj, to přijde. Máš ty kušel chvilku a vykvácej, pohoda. To je svině, pořád skvaltovají nám. To je svině. Co se dokázali vyzpekovat tam? Tak, já stejně se opravím kusek. To jsem můžu tady. Dva, jak se máš, mají dvojí fersiku? Našel si dobrý barák ve hře. Okay. Za tebou fajsiku se schovat. A hodně lokl tam je. Jo, on box je nejlepší než. Jdeme zase do dále. Jo, správně. Všem kousi, všem kousiček, tam vykapává země. Já. Ne. To dobrá, ale? Ne. No, tak nikdo řekněte fajsty, já to si neznám. A na čo to je to bude? Čemu ale? Já jsem za. Proč? Proč? Čemu jsem za. Proč? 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 Pro
Takže do práce. Já jsem zatím lahnuš. Dobro, Matěj, chcem. Já jsem se jako zapnutý, jak ty, jak skončil, tak vidím. Já už ani nevidím firesticka, vole. Kolo mínský. Když hodí peš jako kolo, teda. Ty jsi vystavný zatím. Škoda, že to nebylo. Dobře, fajn stiku. Ty třeba uděláme jí, budeš teďka chodit za mnou, a? Proč? Chci se ukázat. Pojď za mnou. Pojď za mnou. Proč? Ne, chci se ukázat. Pojď za mnou. Ne, radši ne, já se toho bojím. To bylo opravdu jen. Co se bojíš? Ty pohladí meče, a? To můžeš klidně, já ti blíknu mě. Jsi nehle. Tvoje stiku lít nemůže, protože stále musí hýbat. Protože když nebude hýbat, tak přijde krkavec a nevýbat. No to hýbat, jsou to budu slova. A vím právě. Znamená. Yes, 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 pojď si pro mě, pojď si pro mě. Pojď si pro mě. Tak jo! Ty vole, tam po milimetrech chávám, to parádou. Dobrou, kam dič. Pro. A sobec ten, jak se jmenuje. Prstik, pojďme si jim zahraje, kovdič. To je hrozný. No, já jsem spokojený, já jsem opravdu generátor, jednou se nám přibudřej ty skilčeky, aspoň. Já se zvídám, já se vědělo, chyba. Je, to cíl. Když si to odnesu doposlat, demokras. No problém. No, zase to neubírá. Jo, ono to je procentuálně, až budeš mít hodně, tak to ubírá 10%. No to bude 10%, když budeš mít 50%, tak to ubírá, tak to si bude hodně. Možná to si jdu dodělat firesticku ještě. A to zastávám líto říkám, to je dobrý díc, tyhle. Už ani spolu nestačí. To se nám pěkně už pokud dávno snažili to na stůle. Ale ještě to skočí mobil, no. Teprve to začíná. Adela, tak pojď. Ty očem prostě čeky tam byl. Takže pár stíky bloku, ale kde? Jako za to si pak fajn stík zasloužím je rád, tyhle. Za co? Za to, že neudělat nic nikdy. To slova se ti schovává celou dobu, tyhle. No, neschovává, protože to takže já nemůžu nic dělat. A proč můžeš nic dělat? Protože nemůžu vyjít hledat. A proč? Jste vyhráli. Já chci nechat vyhrát, teda jo, ne? Ale já nechci, já nechci, to jsou to kastelky jenom. Jo. To by bylo batoně, co se tak hrudlo, ty vole. To jediný mindfuck škoda, že to by jsou batoně. To už mám vypadat na maximum, ty vole, celou dobu. Mám všechno na max. Chase, green order. Na to, ti to opravuje. Já vím, to je skvělá volba. Nevím, jestli tam ještě najdu. To už jenom na tobě, jestli ho najdeš, to bude. A není to, jestli. Jo. Nevěří si mu štěstí, že jo? No, jako by potom, co to měla tak na zahra, že jsem ani tři jednou, tak vlastně ne. Když se tak uděláme to takhle, to ukončím. Stavně. Když tak jedu fire stick. Tak spíš to ne, spíš mě zabít vůle, ať ho hledat, to je dobrý. Nevšimný s tím, to bylo. To je lení. A co se stane, když to lívnu? Pak fire stick najde ten hatch, ne? Jo. A jestli ty zkakuješ plánu, tak mi řekni, já tě zabiju. Já to nemůžu zabít rovnou, jako. Ne, pak to bude asi tvůj. Ale jestli to hádáš, tak bude tě pílnu. A pak ti to měl hát. Že hát se ne. Proč já bych se nikdy potýkat, než vlastně nejde. To vlastně s tím nemáš tento bok na jednou, jako. Tudu.
Běž do baru, přes chodem a běž mi tu box. Ne, to je pohoda, nepotřebuji tu box. Oh. Ty box mi bude k ničemu. Jo. Už je tady zas. Tohle je další než avatar, to je pán prostě důle. Správně. Dobře, tak to není správně teda. Jo, konečně, Franto! Konečně, ty vole. Konečně, fajn si komu, že hledám hedu. Já bych mohl nechal týdně, ale on předtím nabrával, ale kam byl to třeba. Už vás nechal jakoby pořád. Ne, on má lepší krev na jeho rukou. Konečně už? Konečně, Matěj, konečně. Konečně, Matěj. Jak dlouho jsem to hrál, Matěj, tu jednu hru. Ale mise splněna. Vyhrál jsem nad... Jak se tomu říká, když vyhraješ myslí, nebo jak se tomu říká, tyhle. Já nemůžu spektit, je tahá ta škoda. Našel ho. Skončil. Našel ho? No prostě, proto jsem to nechtěl dělat, ale nevadí. A však na to, čo je na tom... Hodinu a 10 minut, až 14 minut. Firestick docela easy.